Naším dnešním hostem je David Tischer. Ahoj Davide, ahoj. Já tě zdravím. My si budeme s Davidem tykat, protože se známe už dlouho. A David je romista, režisér, lektor a vůbec první LGBT romský aktivista v České republice. Před 6 lety založil spolek Ara Art, který se věnuje divadlu, propagaci umění a každoročně také pořádají pražské oslavy Mezinárodního dne Romů. Davide, já se zeptám, jaké byly tvoje první oslavy Mezinárodního dne Romů? Pamatuješ si je? Pamatuju si je naprosto přesně. Tuším, že to bylo v roce 2000. Byla to úplně první oslava Mezinárodního dne Romů a v Praze. A já jsem tehdy se spolužákama ze střední školy právě a jsme na ně jeli a do té doby vůbec netušil, že existuje Mezinárodní den Romů. A kolik ti bylo? Kde jsi v té době bydlel? Jak jsi vůbec dozvěděl, že ty mezinárodní dny nebo ty oslavy tady v Praze probíhají? To já jsem byl na škole ještě a dozvěděli jsme se to, tuším, přes Gábinu Hrabaňovou, že a ta nás že ho pozvala, takže jsme přijeli a nespali jsme tady. Pamatuju si, že jsme potom zase jeli a zpátky do školy. A bylo to pro tebe jiné než běžné kulturní akce, které jsi navštěvoval? Zanechalo to v tobě něco? To já si takhle úplně nepamatuju. Mně se to samozřejmě strašně líbilo, ale nepamatuju si, jako, asi mě to úplně nějak moc jako nezasáhlo, jo? Jako v tomhle smyslu. Samozřejmě to zasáhlo jako jinak, dozvěděl jsem se, že existuje Mezinárodní den Romů, ale nějak víc do hloubky se o tom nepřemýšlel. A proč je důležité oslavovat Mezinárodní den Romů? Jaký to má význam podle tebe? Tak pro mě to je velmi důležité, už i proto, že Mezinárodní den Romů je vlastně jeden z mála významných dnů. A my jsme se vlastně právě proto před 5 lety rozhodli, že chceme oslavovat Mezinárodní den Romů důstojně a na té úrovni, na které si zaslouží, tu úroveň, kterou si zaslouží. A proto také každý rok pro mimopražské, kteří nemůžou přijet a zúčastnit se oslav, děláme vlastně live stream, kdy s námi u toho může být kdokoliv z celé České republiky. A říkal jsi, že jste se rozhodli. S kým jste se rozhodli a jaká byla teda ta motivace v tom praktickém životě? Mm-hmm. Ano, oslavit to důstojně, ale kdy vás to napadlo, že to budete dělat tady v Praze vy organizovat? Nás, tím myslím tým Ara Art, pochopitelně lidi z Ara Artu. Musím říct, že úplně ten prvotní nápad byl, že já byl na Mezinárodním dnu Romů na Slovensku, který tehdy organizoval Petr Polák a měli to živě vysílaný v český, teda na slovenské televizi. A to bylo něco, co mě dostalo, co se mi jako líbilo, co mělo úroveň, kdy ty lidi si toho nesmírně vážili, že něco takového na Slovensku je a že je to ve veřejnoprávní televizi, že ten program vlastně určovali Romové, vystupovali tam Romové v pozitivních rolích, to znamená v jiných rolích, než se kterými se vlastně setkáváme běžně v majoritních médiích. A když jsem se vrátil, tak jsem to řekl v týmu a rozhodli jsme se, že vlastně něco podobného budeme chtít udělat taky. A my už jsme se o dost posunuli od toho slovenského, protože tu my nemáme jednodenní akci, že dnes už máme 4denní akci a pořád to roste, chceme nabídnout co nejširší škálu nejen kulturních akcí, ale i nějakých vzdělávacích, řekněme. Takže letos například máme velkou hru pro více než 300 dětí z celé České republiky, kde budou společně hledat superhrdiny. A jak se takové vícedenní oslavy Mezinárodního dne organizují? Kde se schánějí peníze? Jak dlouho to trvá? A kolik třeba lidí k tomu potřebujete? Je to samozřejmě velmi náročné. A trvá to už vlastně celý rok, řekněme, protože hned po tom, co skončí oslavy Mezinárodního dne Romů, už se plánuje další ročník. A
Je tam samozřejmě mnoho věcí, které je potřeba zajistit už opravdu i třeba rok dopředu, jako je prostor. Co se týče financí, tak to jsme na tom velmi špatně, letos opravdu snad nejhůř. A ty peníze se schání velmi těžce. A zároveň nejsme jediný, kdo dělá oslavy Mezinárodního dne Romů. To znamená, že těch neziskových organizací i v Praze je víc a každý má vlastně nárok na dotaci. Že? Takže, ale řekl bych, že obecně je velmi podhodnocená ta romská kultura v těch dotačních řízeních a že vlastně každý, kdo pracujeme v té kulturní oblasti, tak si na toto stěžujeme, protože to je opravdu velký problém. Co se týče týmu, tak ten rok od roku potřebujeme větší a větší, to znamená víc lidí. A letos je to opravdu snad největší tým, který jsme kdy měli, to je snad kolem 45 lidí. A čím to je? Proč letos třeba jste měli ty komplikace s těmi penězi? Proč letos potřebujete tolik lidí? No, protože ku příkladu v pátek 5.4. máme připravenou dětskou hru pro téměř 300 dětí z celé republiky i na pořádání těch koncertů, že my máme 4denní oslavy a z toho máme 3 velké koncerty. Jo. A teď do výstavy jsme měli zapojených třeba, já nevím, 15 lidí. Ono se to nezdá, ale těch lidí je opravdu celkem dost a té práce je celkem dost. A ten, kdo někdy v životě cokoliv pořádal, ať už i klidně nějakou domácí oslavu, tak si umí představit, kolik je zatím práce. Natož, práce, když přesně tak, natož, když to potom děláte, že jo, pro veřejnost, pro několik stovek lidí, 1000 lidí, tak to je samozřejmě. A jaké jsou ohlasy veřejnosti? Měli jste už nějaké minulé ročníky, vždycky se ten ročník je nějak tematický. A jaké byly ty témata předtím a co bude letos? A co třeba z těch témat podle vás mělo největší dopad? Tak letošní téma jsou superhrdinové, proto i děti budou hledat po Praze superhrdiny. Ale víc k tomu nechci prozradit, protože to rozuzlení přijde právě 8. dubna v divadle Archa, kam teda všechny zvu. A ty předchozí témata, ta byla různá, jo? Takže jsme měli můžeme spolu, což znamenalo, že můžeme fungovat, spolupracovat jako Romové, neromové, bourat ty zažité předsudky a stereotypy. A nebo jsme měli téma Romipen, kdy jsme si vlastně podávali jako otázku, co to je to Romipen v dnešním pojetí. A každý to vlastně chápe trošku jinak, někdo víc tradičněji, někdo už jako moderněji, ale přesto každý to nějak cítí a každý to nějak popsal. Pro nás je velmi důležité, aby každý ročník měl svoje téma, abychom věděli, co chceme předat. A v čem tohle třeba může pomoct, nebo proč je to zrovna vhodné na Mezinárodní den Romů se bavit o tomhle tématu? My spíš ten den využíváme k tomu, že chceme ukázat něco jiného, než je přes ten rok obvykle v těch médiích. To znamená nové tváře, úspěšné Romy, vzdělané Romy. A chceme bourat zažité předsudky a stereotypy. My samozřejmě slavíme. Hudba tam je, tanec taky. A mnoho zajímavých hudebníků, muzikantů, zpěváků, zpěvaček. To samozřejmě v tom našem programu všechno najdete. Ale vše se snažíme právě, všemu se snažíme dát nějaké téma, jo, které potom novinářům předáváme, nebo té společnosti předáváme, skrze právě novináře a média. Abychom prostě bourali ty zažitý jako představy o Romech. A jak to vidíte? Daří se vám to? Máte nějaké odezvy? Já si myslím, že se nám to daří. Samozřejmě odezvy máme, jak od Romů, tak od neromů, protože ten, kdo chodí na naše akce, tak ví, že tam zdaleka nejsou jenom Romové. A zpětné vazby samozřejmě dostáváme.
A já musím říct, že lidi, kteří přišli na naší akci, tak byli samozřejmě jako byli nadšený. Líbilo se jim to, líbil se jim ten program, líbí se jim ta myšlenka, líbí se jim, že tam potkávají nové tváře, lidi, o kterých třeba vůbec nevěděli, že existují. A nemusí to vždycky být právě spojený jenom s nějakým tím high levelem, jo? Že to právě můžou být obyčejní lidé, o kterých my vůbec nevíme, kteří žijí ty svoje životy, ale můžou jít právě příkladem mnohým jako lidem. V Praze i po celé teda republice probíhají další oslavy. Koukáte na to, jak probíhají ty oslavy, sledujete to a třeba přišla právě nějaká nabídka i spolupráce i vzhledem k tomu, že jsou nějaké finance, jak jste říkal, nebo jak jsi říkal, každý má vlastně nárok na něco a kdyby se to sjednotilo, nebyly by ty oslavy třeba jednotnější, nebylo by to výhodnější? Rozhodně by to bylo výhodnější a bylo by to i pro veřejnost jako mnohem zajímavější. A co se nám podařilo, my totiž nečekáme, až nás někdo osloví, my sami oslovujeme. To znamená, že letošní oslavy právě, nebo na nich spolupracujeme s 12 romskými nebo proromskými organizacemi z celé republiky. A co se nám prozatím nedaří, je sjednotit pražské oslavy. My jsme nabízeli, že i ustoupíme od nějakých dnů a že uděláme jednotný plakát, kde bude každý den něco, aby to bylo pestré, anebo aby to nebylo ve stejnou hodinu, že bychom se takhle mohli vyjít vstříc. Úplně se to nepovedlo. A tak uvidíme, my se nevzdáváme a budeme je oslovovat zase a určitě se nám to jednou podaří. A může být třeba příklad vaší komunikace i o romský týden v Brně, který započne 8. dubna. Vy vlastně 8. dubna končíte s Ara Art a potom pokračují vlastně v Brně. Byli jste nějak na tom domluveni nebo koukal jsi i na ten program? Tak týden romské kultury v Brně je právě partnerem našich oslav mezinárodního dne. Takže tady proběhla domluva. A také jsme třeba udělali i Facebookovou událost společně, jo, že tam je i náš program, i jejich program, zveme tam vlastně navzájem lidi, kteří a třeba my tam ještě navíc na těch brněnských oslavách budeme vystupovat i s naším divadelním představením. Jo. Takže opravdu tam ta domluva proběhla velmi dobře. Letos vzhledem k událostem, které byly, tak ve většině měst se slaví Mezinárodní den Romů a zároveň se teda dává pocta známé zpěvačce Věře Bílé. A komunikovali jste teda i třeba s ostatními nad tímto tématem, kdo jak bude zpěvačce dávat poctu nebo jaký tam budou řečníci, aby se to třeba obměňovalo? To musím říct, že úplně ne, protože netuším, jestli v Praze někdo bude dělat nějakou takovouhle vzpomínkovou akci. My jsme si rozhodli, že uděláme vzpomínkovou akci 6.4. v divadle v Koruní, protože 6.4. měl proběhnout comebackový koncert Věry Bílé v rámci právě oslav Mezinárodního dne Rom. A tak jsme ten program přetransformovali vlastně velmi narychlo. Jsme začali oslovovat různé lidi, kteří by mohli zavzpomínat na paní Věru Bílou. Začali se ozývat sami umělci, kteří chtěli zaspívat, věnovat třeba píseň paní Věře Bílé. A ten program už je dnes na webu uveřejněný, takže jsou tam i jména lidí, kteří přijdou. Například tam přijede Gitana ze Slovenska, bude Bára Hrzánová, která zaspívá Sakorači, pan Michal Kocap, který zavzpomíná na paní Věru Bílou a řada romských osobností samozřejmě. A na co by si nás pozval ty osobně z vašeho programu? Úplně na všechno, to je jasný. A určitě se jděte podívat na náměstí Václava Havla, kde bude výstava s názvem Futuroma.
Je to takový pohled za 50 let, a kde ty vlastně mimochodem jsi, a prozradím, že jsi ve funkci šéfky Úřadu pro jadernou energetiku. Ano. Takže na to rozhodně, ta bude asi měsíc právě, takže to kdykoliv. Potom samozřejmě na sobotní program, což je vzpomínkový koncert na paní Věru Bílou. Bude od 8 v divadle v Koruní a vstup je zdarma. No a potom samozřejmě na pondělí, na vyvrcholení celých oslav Mezinárodního dne Romů v divadle Archa od 8 hodin. A já ti teď poprosím, jestli by si mohl popřát něco všem k Mezinárodnímu dni Romů. Tak všem přeju to, co každý z nás potřebuje, to je zdraví. Jo. Životní pohodu, spokojenost, všechno nějak dopadne. A štěstí, lásku. A opravdu se snažme spolupracovat, protože to je a proto naše téma jedna z nejdůležitějších věcí, protože když se spojíme, jsme větší a jsme hlasitější a líp ty věci potom dostáváme do toho veřejného prostoru. Takže avensaste, te bachtale. My ti děkujeme, Davide, a přejeme hodně úspěchu, ať se letošní oslavy vydaří. Já také děkuju a těším se na vás 8. dubna v divadle Archa.